Takže čautíš. Já vás vítám a tohle bude video informačka. Nemám moc paměti v mobilu, takže to bude kratší informačka. Tohle, co budu teďka říkat, je mi hodně líto, protože o našem kanále, jo. Romča, ona jde na Gimple a jak jste si mohli teďka všimnout, tak oni nevycházejí videa. A prostě my se za to omlouváme, ale obě dvě mám teďka hrozně napilno s jedním jediným táborem, zatím. A on je to tábor taneční, takže my se musíme učit jeden tanec a druhý a třetí a tak. A máme to plnou hlavu. Na to chápete. Už nás to štve sice, ale co se dá dělat? Prostě musíme tančit a ani jednou se nezastavit. Jsou to těžké tance, to vím, ale co se dá dělat? A teďka k tým videjkám, teďka nevychází, protože jsme na těch táborech. O prázdninách vyjdou tak 1, 2 nebo 3 videjka. Ode mě určitě vyjde 1 nebo 2, takže nevím jak u Romči. A prostě vlastně nemáme na to čas, no. A teďka, jak začíná ta 6. třída a no, teď nevím, jak se jmenuje na Gimplu. To je jedno. A ona, Romča, ona jde na Gimple, tady někde Gimplu a já jdu na základku. To je od sebe hodně daleko, abych pravdu řekla. Tak 500 metrů. Ale to už nebudeme vlastně spolu, takže ten YouTube se jaksi trošku rozpadá. A už vlastně nebudeme moct dělat ty videjka spolu, protože nebudeme mít vůbec ten čas a ono je to takový blbý, že prostě jedna třeba má čas a druhá zase ne, protože se musí učit. A Romča jde na ten Gimple, protože je tak chytřejší, já jsem ta tupější. Takže já jsem tady někde a ona je někde tady. Od sebe hodně daleko, ne? Od sebe jsme tak 100% ze 100. A jak pravdu řekla, tak já jsem trošku mimo. No, trošku víc, ale tak mě vlastně nezapíváme. Na vysvědčení jsem mimochodem dostala jenom 3 dvojky, ale Arma na samý. Takže A ono to teda bude složitější, takže kdybychom se sešli, tak budeme vydávat videa. Kdybychom se nesešli, tak nic. Takže mohli jste si povšimnout, že jsme na jiném místě. Před chvíli jsme byli někde tady. Ale teď vám ukážu svoji debilitu. Byla jsem mojí sestřenky, myslím. A tam jsem malinkatou náhodičkou vzala tuhle korunku. A moje debilita je, že mi je 11, za chvíli mi bude 12 a že si hraju s touhle korunkou. No, moje debilita je spíš to, jak to nosím. Hruza. Takže zase jste si mohli povšimnout, že se znovu nacházíme na jiném místě. Tentokrát je to v mé posteli. Doufám, že to neberete nějak hnusně. Já to tak neberu. Prostě je to moje postel a je v pohodě. Co se to nesundalo? Sice vypadám jak debil, ale ještě kolik nás bývá času, no dobrý. Ale jsem debil.
A moje debilita spočítává i v tom, třeba když jsem hrozně unavená nebo něco takového, tak jednou se mi stalo, třeba, jo, tohle, že, myslím, že tady ještě někdo, jo, tady. Asi před měsícem jsem byla tak blbá a já jsem se vůbec nekoukala. Jsem se koukala do mobilu a prostě jsem se dívala na nějaký videa a ta debilita spočítala v tom, že já jsem se voněla zrovna. Tak to bylo nějakou sexy. A já jsem tak blbá, si prostě tady, to podívat tady tohle, jsem to stříkala, já jsem se koukala a já jsem zrovna neměla brýle, protože jsem šla spát, jsem se zrovna probudila, chtěla jsem jít ještě spát, jsem se stříkala a teďka jsem si to omela, já jsem si to stříkala takhle a teďka jsem to narovnala a teďka jsem si to stříkala do očí a to si neumíte představit. Byla jsem úplně napuchlá, ty má oči jsem mě úplně napuchly. Takže debilita spočívá v tom, že jste jako já. A pokud je někdo debilní jako já, tak určitě mi to napište do komentářů a se nacházím na jiném místě, budu muset to místo změnit. A kdo je debilní, teda kdo si to aspoň myslí, že někdo z vaší blízkosti prostě debilní, tak dejte like. A pokud si myslíte, že někdo není třeba debilní z vaší rodiny, nebo tak, prostě třeba brácha. Můj brácha je debilní, a co já s ním? Ale mám ho ráda, takže já bych dala dislike. Ale já jsem debilní, tak dávám like. A pokud si myslíte, že někdo z vaší blízkosti je prostě není debilní, tak dejte dislike. A pokud si myslíte, že někdo z vaší blízkosti je debilní, dejte like. A pokud si myslíte, že jsem debilní já, dejte odběr. Jo, to je dobrý. Nazdar. Ale ne. Počkat, to dělá ten... Nevím, jak jsme. A tohle nebudu dělat. Tak třeba... Čaukýs. Ne. Papa. Ne. Kurva. Pardon. Vy natáčíme. Takže třeba... Ahoj. Ne, to dělá... On dělá vořáb. Ale to já nebudu dělat. To já dělám tohle pořád. Prostě čau.